Dámy a pánové. Tohle bude hodně podivný vlog, vzhledem k tomu, že držím tohleto. A... Jo. Chtěl jsem prostě udělat takový, já nevím, random vlog o tom, jak jsem dneska byl na nějaký mládežnický olympiádě nebo memoriálu, nebo co to bylo. A absolutně jsem to zlůzřil, protože tak už to hold bejvá, asi jste to čekali, že jsem asi nevyhrál, když se něco jmenuje Mica sprintuje. Není to jako, kdyby to bylo Fety Pillow sprintuje, ale... Furt to je špatný, vlastně se. Takže, jednoduše řečeno, pěkně od začátku začneme. Na začátku dne jsem měl asi 4 stráčky za sebou. Den předtím jsem měl čočku s párkem, takže taky není úplně atletická strava, ale byl jsem, cítil jsem se prostě ready, ok? Takže jsem do toho pěkně vletěl, vole úplně stay steak flow, chápete mě? Oblíknul jsem se, opravdu se mi líbí to, že je to tak dlouhý. Jinak nesponzoruje mě žádná značka, ale měl jsem takhle jakýhle kapak kalhoty. A k tomu jsem měl prostě, ježiš. Tohle to Puma tričko. Jinak kdybyste se ptali, proč jste tak vysoký, já mám poněkud menší stativ, takže jsem vás takhle musel položit na takovou krabici, takže blbě dupnu a spadne to, což v této kuchyni se stává jednoduše. Potom to pokračovalo vlastně k tomu, měl jsem s sebou nějakou jednu flašku pití, měl jsem jednu mysle tyčinku, což měl být jako můj oběd a prostě jsme tam přišli na ten stadion, byla tam fůra lidí, my jsme byli maličko jako skáknutý, víte co, spousta lidí vlastně z naší školy se nedostavilo, možná proto jsme skončili, jak jsme skončili. Holky z naší třídy nebyly vůbec žádný, z vyšších tříd těch tam bylo pár, kluků taky bylo jenom pár, ale byli jsme nějaký párce, jak jsme to docela dávali. A původně jsem měl jít na koule a na 400. Nakonec se nějak přeházel kvůli těm lidem, co chyběli, a šel jsem 400 a 100. A můj kámoš Přemix, ten šel, jo, on šel právě ty koule, no jasně, on šel 100, což je sprint, jo, a koule. 100 to máte prostě jen taky jakože ten pruh, 400 prostě jakhle běžíte celý dokola jednou, že. What the fuck, stop. Hello, hello. That you is Jevon Adeja. You piece of shit. Okay. Penis. Myslím, že bylo maximum jako. Pak tam bylo ještě pár chalanů, to byl tam shoutout tu Krišpín a Landix, ty vole, ES Jumps nebo jaké co. Byli jsme tam takový prostě jako, byla tam taková šílená parta, řekněme, a nějak tak jsme to prostě ubíhali. Začneme těma koulema, jo, to vám nějak tak popíšu přibližně. Takže na těch koulích byla to teda kategorie vlastně jako střední školy, myslím, takže spousta lidí tam prostě mělo vousy a myslím, že tam byly normálně jako oktaváni, myslím, že tam byla fůra druháku, už to bylo ještě jako vyrovnaný, ale pak už ty starší ne, no. To bylo jako fakt brutál, byly tam taky jako vikingové. My jsme ho jako jenom spektejtovali toho Přemka plus ještě si nějakým chalánkem, co tam prostě házeli tou koulí a to bylo jako... On je naučil úplně ten grip, jak se takhle otočíte, takhle úplně hodíte, víte co? A první vlastně kolečko oni měli nějaký jako přešlap, tak to se jim tam trochu chlámali. Pak druhý kolečko už bylo cajk a potom se to tomu Přemkovi už vlastně měl nastupovat na tu 100, takže se mu to křížilo, takže třetí pokus myslím, že vůbec nešel. A Přemix prostě musel běžet, kámo. 100 vlastně nebyl nějak připravený, nebyli jsme moc protáhlí a všechno, normálně se takhle připravil a doběhnul poslední na svojí dráze, myslím, no. Potom v tom celkovém měřítku byl 15, myslím, a to se potom nějak dělalo jako na časy. Já jsem teda, nebudu předbíhat, ale potom už jsem vlastně měl já svoji 100, byl to nějaký 4. běh, měl jsem 2. dráhu, to jsem moc dělal pamatu, trochu jsem tam jakože diskutíren,
měl jakože, pěkně jsme to komentíren, měl jsem takový nabod, prostě na nohách jsem měl krabice vyloženě, že tam měl jaký ty trackery a tyhle ty věci, já jsem měl takový Nike, prostě takový tlustý, vařil jsem se v tom, nějaká tabule tam psala, že nějaký 4 minuty po půlnoci a 26 stupňů Celsia, myslím, že bylo přes 30 stupňů Celsia, protože jako nevím, no. A takhle jsem se tam prostě úplně vyrovnal, nějak tak jsem se tam nasázel, tvářil jsem si, že to znám, chápeš, normálně startuju z nějaký hlíny, nebo spíš vůbec neběhám a teď musím běhat stovku prostě se staršíma lidma, který byli z nějaký truhářský školy, nebo co to bylo, Jergem to vyhrál, myslím. To byla pěkně jako brutálka, jo. Navíc jsem tam jako fora těch lidí koukal, já jsem se úplně bál, ty vole, hlavně nebuď poslední, jo. A jako tam úplně na mě řvali, stay, steak! A já úplně, jo, tak, yeah, shout out. Nevím, myslím, že podporu jsem tam měl jako dobrou, protože tam se ani moc jako neřvalo a prostě to, díky chlapci, díky, že jste mad meni. Každopádně jsem se tam takhle teda jako kleknul, trochu se tam pokecal s tím chlapíkem, dali jsme si nějaký rady, nebyl to žádný trap naštěstí, on měl už vousy, já ne, tady nemám nic. Potom to teda probíhalo nějak tak, jako že jsem se tam už jako kleknul, on prej nasadil nějaký ruský náboje nebo co, nějaký dědek, který tam vypadal, jako do to byl. Ježíš, nějaký krompal, nebo jak se jmenuje. Považovali, že to je jako Přemek Podlaha, ale potom vypadá jako takový ten, co má tu talk show divnou. Víte co, jaký to? Zastavku slíkačku, nebo jak se jmenuje, zaskačku slíkačku, já nevím, něco s těma jokama myslím, krumpal, něco v tom stylu, prostě večer maličko. No každopádně ten to tam startoval, takhle to prostě úplně to, tady posledně nemí, co ty čuráku, co tam děláš, ty neumíš, co? Tak jsem se tam nějak tak pošteloval, fakt jsem se jakože hrál na to, že to umím, ale potom jsem se do toho takhle jako sednul, do toho startéru a necítil jsem se moc tron, nebo tak něco. Úplně jsem to chtěl zjamajčit, úplně Bolton zíbité, ale nic se nestalo. Takže jsem se takhle opřel, pak se úplně vymrštil, když to začalo, měl jsem nic moc start. A jo, taky jsem byl retard maličko, protože já jsem potom běžel prostě úplně na maximum jako Sonic, úplně se takhle, jako když pustíte v nějaký hře prostě nitro, nebo když jedete prostě obří rychlosti, úplně jste takhle rozmazávali taky to FOV, úplně jsem to viděl, kámo. Po delší době jsem se zase dal do běhu, já moc neběhám, krom toho, když počítám bus a tělocvik, ale jako jo no, stalo se, co se stalo, dopadlo to, jak se to dopadlo a byl jsem třetí na své dráze a 13. v tom celkovém, což je nějaký předposlední, což je hodně špatný. Jeden kámoš tam měl pak 8. a já jsem mu vlastně šlohnul 400, jak se taky naštval. No, každopádně, potom to tak pokračovalo, byly tam skoky do vejšky, což bylo taky strašný. Jeden chalan si tam, takový ogar náš homie, náš dog, ten si tam dal tu základní a pak myslím, že už ne. Byl tam jaký Černoušek a ten to taky docela dával, myslím. Byla tam potom pár, nevím, z naší školy se to jako dávali, myslím, jako hlavně ty vytrvalostní a tak. Chyběl tam jeden takový úplně elitní chlapík, bohužel byl jako nějaký exkurzi v Německu od nás, no a pak teda nastoupil se na tu 400, ta byla těsně vlastně před nějakou štafetou, mezi tím tam poběhávali nějaký děcka, nevím, co to byl nějaký junior nebo jak něco, se připravovali na to, až to jednou budou běhat sami. Já jsem si říkal, ty kokosku, no ty mě jednou, to až mi bude nějak 30, ty budu tlustej a svetovaný a něco takového, tak tyhle to budou úplně nějaký absolutní atleti, jo. Nebo budou jako Mikoli Kalkin, taky ty dětský herci a naopak si to ještě skaděj. Já nevím, fakt nevím, co to říkám. Každopádně jsem se to zase postavil na ten start, třikrát se to asi nějak tak přerušilo. Byl jsem někde uprostřed, myslím, to byla nějaká čtvrtá dráha, takže cajk, to se mi docela líbila ta pozice. A potom se to teda pustilo, on zase cvaknul, prostě puf, obří rána, úplně bušilo se, že úplně ten stres, kámo, plíce, úplně Mordor nebo tak něco. Fakt jsem úplně blbě se mi dechalo a všechno bylo tam fakt strašný vedro, měl jsem z toho úplně ten úpal a tyhle ty věci, ale já zase nechci jako brečinkat, jo, bylo to cajk. A běžel jsem, mezi tím Přemek už někam dávno zmizel, s mým mobilem a s mýma hodinkama. Tady mám bílej pruh takovej. Do you see this? Nezapomenu, never forget, mám spagety. Ja. Tady jsem vám chtěl ukázat svůj sendvičovač. Toaster je moc daleko, tam už bych nedosáhnul. Ale jako jo, fakt jako moc si vážím toho, že jsem si koupil nový mikrák.
je docela hustý to, že jako jo, moje účtenka na něj, že tam mají něco s tím, že se to vypaří nějak do roku nebo tak něco, takže teď už já to nemám záruku kvůli tomu, že ta účtenka už se úplně prostě, nevím, a tak ta záruka někdy byla ještě nějaký větší papír, podle mě záruční list a takhle, stejně, tak jo, sandwichovač by byl, hele, bílá, černá, no racism, sejmou tu racism a teďkon, wow, shit, čumte na tohle, tohle má být jabko, kámo, takhle malý. Potom, kámo, ještě jsem tady chtěl udělat něco interaktivního, už tady kam být. Potom, co se nestalo, všichni nás začali předbíhat, on byl poslední, já byl předposlední a naše škola tím pádem poslední, že jo. Takže fucking fucked up, úplně jsem brečinkal z toho, běžel jsem úplně na maximum, úplně mi hořely lítka, hot wings prostě, kámo, čum na to, jo. Hej. Chápeš to? Hot wings prostě úplně, kámo, kickbox. A prostě to fakt jako absolutně to hodilo. Já jsem posledních pár měsíců jsem prostě chodil jako často do gymu, to mám taky jako druhý vlog, ale sprint na celý ten okruh to mě zabilo. Nejdřív jsem si dal takový čilíček, úplně. Jako běžím, chápete mě? Žaludeční šťávy, tady se mi natřásá strávená snídaně. A pak, dámy a pánové, pak jsem ke konci začal sprintovat, oni na mě říkali, dělej, stej. A já jsem běžel na maximum, ale ať jsem dělal, co jsem dělal, tak jsem to prostě nemohl přeběhnout. A pak jsem brečinkal. Je, furt točíme, tyjo. Super. Přibližně odpoledne už mi nefungují plíce, protože jsem se tam fakt jako uvařil na tom slunci, pak ještě se k tomu přičetla ta potupa a bylo to regulárně smutný, no. Pak se už úplně motala hlava, musím se dostat do stínu. Nevím, proč jsme jak často seděli na sluníčku, nemám ponětí, pak jsme debatovali nějak o deepwebu a všechno, jak je ten Rod Velden, Martin Rotáš, oblíbení youtubři, kolik vydělávám love, to je takhle furt, vždycky se tak setkáme, jakhle všichni po delší době, tak čau youtubre. Já přitom jsem na to docela blbě furt, ale KK, kopávání, ještě toho dělali špatně, skoro jako trefili, tyjo, boom headshot, ale taky smurfové prostě, chápete to? Jako obor, já vždycky, když někam jdu na takovouhle soutěž, tak jsem tam nejmladší a to je úplně nefér, jako hovátko. Na poslední dobu jsem moc neběhal, nastoupil jsem do tohohle, zase jsem si nechal udělat takový šílený sitcom, to se stává vždycky. Vždycky prostě, jako byla epizoda nějakého úplně sfetovaného seriálu, protože jako jak jinak tohle to popsat, no. No a jak to skončilo, se dobře. Se nějak tak horešli cestou, když jsme potkali ještě nějakého chlapíka a kopnul do psa, toho jsme chtěli zmlátit nebo na něj zautočit, protože ten pejsek jako nebyl, jako všichni zvířátka jsou hezký, tohle byl takový zrovna ne moje oblíbený plemeno, ale jste si to nezasloužil, úplně zakňučil úplně sviňák, abych na toho pána fakt vletěl, kámo, ale on prostě zalez z nějakého domu a už jsme na něj nemohli šáhnout, fakt bych ho zmlátil čuráka, protože prostě chudáci psi, jo. Já se s vámi loučím, tohle jste vy, ten starý super foťák. A čumte, to je úplně cool efekt, ne? Hej jojo. Hej, neříkej, že ne, baby. Nevím, no. Jo, co jsem ještě chtěl. Hodně tam do mě jelo, že bych si měl víc dělat jako reklamu na sebe ve svých videích, takže to řeknu takhle. Teďkon nedávno jsem stříhal pro ES Jumps, což jsou taky moji kamarádi parkouristi, jaký jumping párci prostě. Sausages, nebo co se tak nemenujou, a to je nějaký bývá jméno. Tak jsem jim stříhal video, tak to rozhodně čeknete, zase v popisku to dám, nebo možná tady, když to budu editovat něčím jiným než Movie Makeru. Takhle tady. Potom. Můj Mica channel, spousta z vás určitě nezná. Dělám tam písničky docela často. Neříkám, že by si zasloužili víc zhlédnutí, ale aspoň mi dejte tu šanci, kámo, mě to baví, nevím, proč to dělám, když za to nemám žádný recognition, ale jo. Už jsem se strapnil před svýma idolama, řekněme, protože jsem se jim posílal a asi tak to dopadlo. Nevím, prostě jako je to fajn, prostě je můj další shit, čekněte tady. Mica channel plus, můj Instagram třeba tady řekněme, jako tohle to fakt nedělám, protože nechci být komerční osoba, ale teďkon si myslím, že to třeba. Aspoň pro jednou. A tohle je Facebook stránka, tohle je teda můj Instagram, tady je James, je tady, že bude jako Mica channel.
neumíš zpívat, Murloku, nech toho, radši natoč další creepypastu. OK, pátá sračka, ne? Nevím, fakt jako ráno jsem byl úplně vystresovaný, já to mám vždycky, vždycky se něco chystá, už vím, jak před maturitou si dám šestinásobný průjem třeba, nebo jaký jsou. To jste chtěli slyšet, co? Já to věděl. A tenhle ten rok nás ještě chystá lyžák, tak taky by mohl být blogísek, bych typoval možná přímo z něj. Prcinko v Německu nás chystá zase a chystá se na nás, já nevím, jak to správný pár, tak něco si umí česky už. Chci se jako nechci vůl. Mimochodem, tohle je normální velikost mýho stativu, takže asi víte, proč jsem to udělal. Chilled back in my Cadillac, my funny leg. A teďkon super nožní triky. Čumte na to, čumte na to. Yeah.